Hledáte prostorný rodinný dům v rozumné dojezdové vzdálenosti od Jihlavy, Havlíčkova Brodu či Humpolce? Potom nepřehlédněte tento třípodlažní rodinný dům z konce 70. let, který se nachází v klidné části obce Hrálec. Dům nabízí k modernizaci 199 metrů čtvereční podlahové plochy, včetně technických místností a garáže v subterénu. V prvním nadzemním podlaží se nachází prostorná předsíň se šatnou, velký obývací pokoj, kuchyň s jídelnou a spíží, koupelna a samostatné WC. Ve druhém nadzemním podlaží další tři pokoje, druhá koupelna s vanou a druhé samostatné WC. Suterén pod celým domem nabídl prostor pro garáž, kotelnu, prádelnu a sklípek. Místnosti v domě jsou uklizené a připraveny k renovaci. Posuďte sami.